Pokud znáte Michaelu nebo Michalu, dnes jí popřejte, jelikož je 19. října a to mají svátek. A my vám přinášíme další dávku kvízových otázek. V první otázce se ptáme. V roce 1813 byl francouzský císař Napoleon poražen v které bitvě? Byla to bitva u Lipska. Bitva u Lipska, známá též jako bitva národů, byla rozhodující a největší bitva napoleonských válek. Odehrála se ve dnech 16. října až 19. října 1813 u německého Lipska. Po porážce Napoleonovy Grande Armée během ruského tažení byly nejlepší Napoleonovy jednotky vyhlazeny a nejpočetnější armáda světa téměř přestala existovat. Napoleonovi spojenci Rakousko, Prusko a Švédsko přešli na ruskou stranu a následně rozdrtili v té době už podstatně slabší armádu francouzského císaře Napoleona. Ten krátce poté rezignoval a byl umístěn ve vyhnanství na ostrově Elba. Víte, jakou rozlohu má ostrov Elba? Je to 224 km čtverečních. 19. října roku 1961 se narodila filmová a divadelní herečka Zuzana Bičovská. Ve kterém filmu debitovala? Debitovala v roce 1973 ve filmu režisérky Věry Plívové-Šimkové nazvaném Přijela k nám pouť. Zuzana Bičovská je držitelkou 3 českých lvů. Jednoho získala v roce 2007 za nejlepší ženský herecký výkon ve vedlejší roli ve filmu Gimple. Jak se jmenují další 2 filmy? Je to Venkovský učitel z roku 2008 a film Mamas and Papas z roku 2010. My jdeme k poslední dnešní otázce. Michael Gambon, irsko-britský herec, známý zejména jako představitel Albuse Brumbála, byl královnou Alžbětou II. Povýšen do nižšího šlechtického stavu za zásluhy na poli dramatického umění. Ve kterém roce to bylo? Správná odpověď zní v roce 1998. To je z 19. října vše. Přišel vám kvíz snadný nebo naopak velmi těžký? Napište nám to do komentářů. Pokud se vám kvíz líbil, dejte nám like. Můžete nás začít i odebírat, aby vám neunikly další kvízy.